Zdravím všichni, jmenuji se Tony a vítám vás v dalšího videa. Takže dneska, můžete vidět, hraju hru. The fuck, se čem mluvím teda. Takže tu hru se jmenuje Herford. To je takový open world survival game. Co to je? Přežij si, uděláš si barák, tam vložíš věci, jdeš hantit, zabít si s jeho lidmi, anebo ne, to je jedno, protože tady funguje voice box. Což je, můžeme komunikovat s jinými lidmi. Nice, a to se mně hodně líbí. Takže první, co děláme, asi ten hatchet. Myslím, to je co potřebujeme. Stone, nemáme ho. Takže s cekerkou můžeme kraftit, můžeme těžit dřeva, ty logy, ty dřevo, co leží na zemi, prostě. A pak budeme muset nějak dělat si campfire, prostě tábora. Můžeš si taky připojit k jinými lidmi. Prostě oni půjdou takhle normálně na silnici, po silnici uvidíš to a s ním kamarádíš a je to. V tom traileru jsme viděli, jak se oni tam o tomhle tu hru dělali. Wait, what the fuck, co to je? Co to je? Basic boot. And backpack, what the fuck? To jako někdo tady umřel nebo co? Ne, jako jestli umřete, tak nemůžete spadnout věci. Jakože tyhle ty oblečení a to. Myslím, že tady někdo opustil tu hru jako. A nebo zabili sám sebe nějak. Ty jo, tak to je hustý teda. OK, já mám oblečení. OMG. Dobrý, OK. Já nevím, jak jsou drahé ty věci, ale... Někdo asi tady umřel, myslím. Tak, takže oblečení. To už máme. Co teď budeme dělat je, budeme muset nějak zkoušet hantit. Jít hantit ty zvířaty, což které tady moc nevidím. A nebo je to jeden tamhle? Ne, není. Jo, tak teďko už vypadám jako profesionál, jako. Vypadá, že... Oh, hej, tady něco je. Hej, co to je? On tak rychlej, jo? To asi budeme muset dělat toho. So hungry. What the fuck? Mhm. Voice character. Nice. Vypadá, že budeme muset dělat crafting table. Což je něco jako v Minecraftu. Weapon. Tady máme... Oh! Spear. Wow. I když tady mám... I když o tom všechno vím, ani nevím. To je jedno. Co to je? Co to je? Erko a... Co je srandu? Ty je on tak rychlej. Ohej, ty další. Ne, on utíká jako. What the fuck? Co to je to? Tohle tu je blbost, ty je. What the fuck? Tuhle tu hru je ve slevě. Až do Vánoce, takže je 20% off, což je nice. No tak to už nemá cenu za něj vyběhat, ty jsou tak rychlý. Malý parkanti. Nice. Ten je nějaký pomalý, ne, ty jsem si myslel. Dobře.
Jsou tak rychlí. Co mám dělat? Asi musíme dělat luk. Vyrobit ten luk, že? Se šípem, myslím, jestli to asi bude. Fakt. On vyletí až sem. Nice. Hele, jeleň! Jeleň! Oh, nice. Bude hantit. Čer. I need to eat. Co je to? Ty vole! Co je? To jsou tak agresivní, nebo co? Nice, kam mě zmizelo to, ten spear. To f? To mě zmizelo? WTF? Hele, teď on jde po mně. To jsem nechtěl, já nechci vidět. Ty vole. Ty mlátím, ty mlátím. Ty vole. Nice. Aha. A je další. Mám jdu? Nemám. OK. Bárán. Nice. Hele, tam je další. OK. Handcraft. Tude. Tohle to. A pak asi ještě toto. Campfire. Stone nutka dostáváme arrow, si craftujeme nějaký, asi 10. Weapon, no tak ten spear si už na to se jebem teda. Dobře. Crafting table. Nice. Takže weapon. Spear, ice spear, what? Wooden ball, je tohle. Potřebujeme weak string. Resource item. Takže materiál, jo, tady to je. Aha, pustí, jo. Tak, a weapon. Bow, hunting bow. Ale to musíme mít toho, dobře. I need to eat. Oh shit. Takže craft it. A uděláme si ještě, kde to je. Jo, tady. Campfire. What the hell? Good. Kde jsou ti rychlí amatéři? Ty jo, oni utíkají. Stoj! What the fuck? Co to je Matrix? What the fuck? Umři, umři. OK. Počkej, jo. Zkoušíme, jestli ho trefíme, jo. Oh, rest in peace, my friend. Nice. Oh. Co jsme měli tam dávat, že? Oh shit, tam je další. Oh, oh shit, já jsem nejlepší, hoši, já jsem nejlepší hráč, co jsi... Oh, tak tohle tu hru je boží, hoši, what the fuck, si to kupte, hoši. WTF, co si děje? Je mi zima nebo něco? Proč ten můj screen je takhle? Oh, maso. Nice. Další. Nice. Něco tady... Co se děje? Oši, to, co tady děláte? Co to je? I can smell it at 400 degrees.
Luego, ver se aparece. Uy. Oh, wait, pode chegar. Isso está down, não está lá? Opa. To vaří nebo nevaří? Vaří nebo nevaří? Hele, už to zvyšujete teplotu. Hej, to... Oh, to můžeme takhle dělat, hoši! Nice! Jsem si myslel, že potřebujeme na to nějaký furnace, ale... A tak tohle jde taky, jakože. Z toho lítá. Těch věcí. Nice. Myslím, že tady jsi někdy viděl. Tady je. Jo, vlastně. Jo, hej, mapa. No tak to je super, what the fuck. Jak to mám vědět, kde jsem? Spawn. Jo, tady je spawn. Vrou si ho něci. No tak zhora to vypadá easy, ale ty jo. Tak to je fakt super. A umíme dělat. Umíme dělat to. Hej, tam mě se někdo oblíží. Ahoj. Co po mně chceš? Ne, nech mě bej. Já jsem tu nový. It was at this moment. Tony. Ne. He fucked up. Ne. Ne, on má zbraň. Ne. Ne, on po mně zabíjí nebo co? Oh shit, Rain, to si dělá prdel, vole. Jsem začátečník, on chce zabít začátečníky nebo co? Ne, já to nechci, prosím, what the fuck, mate? Nech mě, bej do prčes. On je furt po mně nebo ne? Je po mně, ne, ne, W, wow, what the fuck, mate, fuck, what? Ne, nechci, oh, díku, ne, dík, ne, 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 dík. Proč je ten můj skin neselý černý bílý? To nechci, what the fuck, mate? Ne, ty... Ta hra je dobrá. 1 out of 10.